Dvě vietnamské tržnice kontrolují na Mostecku policisté z celníky. Takže vlastně tady to bezpečnostní opatření je zaměřeno na problematiku toxy. Pátrá se po cizených věcech, po hledaných osobách a po zboží, vlastně, které podléhá celnímu odvodu. Teda plagiáty, oblečení, hraček a vlastně také tabákové výrobky, cigarety. Dále probíhá kontrola vízových povinností těch vietnamských trhovců, jestli mají zde pracovní povolení, řádně, vlastně legálně platné. To opatření se účastní celní správa, cizinecká policie, potom kriminální policie z Mostu, policie z Marienberku a z Freiberku, včetně psovodů tady od těch složek. Dále vlastně je to v dikci policijního oddělení Litvínov-Hamr. Honza Vraný, e-mostecko.cz.